Ten okroužek budu nosit na dalším prstě. Než to je jasný. Už jeden nosím. Ježišmarja, nejsi tohoto opálený. Nebude opálený. Já to držím normálně v ruce, když Tak to ho opálím. trošku opálím. Neser se s tím, je to končár, vole. Ale já se dostane pěkný Jo, mezi nožky. My to opalujeme sice na takovém stolku. Nemohl bys ho zrovna uchytit, víš? Tak vypadá se kukuřicu, no, ale... Je to činko, protože to má černý. A když si to nechá vyzrat, víš, tak je to trefný proč. To už nepoznám. Ale na náměstí má ty husokače, tam ty barbary. Ty jsou výborný, ty sukače. To jim má. Ten bábek, To nejsou sokače, to jsou normálně obyčejné. tak ne, to vypadá jako husokače. Sokačina je černá, myslím, že dobrý. Nehal. To obere. Ty nožky. Kubo, ty jsi zkušený barec, jak svíně. Ještě ve spodku to pěkně, takhle pěkno. Už mi to naschybala. Ono chytně to, zakrdá, opálí kolem teplo. Chceš to zkusit? Ferda, dívaj na něj. Musíš přidat si. Ferdo, Já jsem že mám přidat střebání. Ferdo, braň se, vole. Jo, počkej, to máš. Přidej. Zrychlej prťka. Víš toto? Co? Vydáš? Dobrý. Popoli ten krek a všechno. Máte baví. No, se bavíme tady. Toto potom pozbírej, já? Pozbírám babičko, neboj. Tady to Tak žváru, proč co vás tam zachránila hodí. babička? Ne, že zachránila, jasně. Jo, ty křídla jsou chlopatý. No tak to se ty křídla škaredě dělají, jo. Přidáme trošku balí, tam není žádný maso. Kačena tam musí být aspoň 5 měsíců kačenka. Ten kačer měl být na chlop. Měl být, no. Ale jak to neklaplo. Ale je to pěkně, Ale že? není problém, přijďte můžeme koupit káčera a budeme ho tady chovat. Ještě to i tak, víš? No ale to musí zajistit keř. Co? Se vypeče. No, to se škrabe. Jste si koupili tady nejdražší kačenu do okolí. To byla taková prdel. Když kovařík šel, že koupí například králíka, pak holuba, nakonec teda kačera. Že, Andří? Pojď, kámo. Mám hlad. Takový to byl pěkný kačer. Takový to byl pěkný farda. Pěkně smrdíš, ale fuj. On chtěl vždycky domácího mazlíčka.